Moment, kdy Harry dostal svůj dopis do Bradavic, byl velkou změnou v životě malého čaroděje a také naději na lepší zacházení od lidí a spolužáků. Jak by to ale dopadlo, kdyby kromě Harryho dostal dopis i jeho bratranec Dudley? Do jaké koleje by byl Vernonův syn zařazen? Jak by to ovlivnilo Harryho? A přežil by Dudley druhou kouzelnickou válku? Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. Na začátek by bylo dobré si povědět, jak je vůbec možné, že se Dudley dostal ke kouzelnickým schopnostem. J.K. Rowlingová sama řekla, že z Vernona Dursleyho nemůže vzejít ani kapka magie. Dudley by tak musel umění čarovat zdědit po své matce Petunii Dursleyové. Jak ale funguje předávání umění kouzel po generacích? Jak tomu bylo v počátcích nevíme, ale magii je možné pouze zdědit, není možné získat, pokud má někdo čistě mudlovské rodiče. Občas se ale stane, že se kouzelníkům narodí moták, tedy člověk bez kouzelnických schopností. Ten stále geny kouzelníka má, ale sám čarovat neumí. Motáci se pak často začlení do mudlovské společnosti, aby nebyli v té kouzelnické znevýhodněni. Po řadu generací se pak jejich geny předávají dál, jak tomu bylo i u Evansových. Existuje pak malá šance, že se geny znovu projeví a dvěma mudlům, z nichž alespoň jeden má jako předka kouzelníka, se narodí kouzelník. Tak se narodila i Lily Evansová. Petunie tedy sama měla kouzla v sobě, ale projevila se až u jejího syna Dudleyho. A kolik jich je? 36, sám jsem je počítal. 36, ale loni jsem jich měl 37. Kdy přesně chodí dopisy z Bradavic, nevíme, protože Harry mu poprvé přišel týden před jeho 11. narozeninami, ale díky snahám Vernona mu zabránit v přečtení se k němu dostal až v den jeho 11. narozenin. Situace, která nastala, by byla ale podobná bez ohledu na to, kdy dopisy chodí. Dudley má narozeniny o 8 dní dříve než Harry, takže by v prvním případě dorazil dopis první jemu. Oba rodiče by i přes svůj dosavadní názor na kouzla byli nadšení, že se jejich milovaný synáček dostal do Bradavic. Petunie by se tak tím i splnil její dětský sen, protože sama jako malá chtěla do Bradavic a dokonce i napsala profesoru Brumbálovi, ale ten ji do školy čar a kouzel pustit nemohl. To, že se jejich syn stal kouzelníkem, by bylo Harrymu dáváno pořádně najevo a alespoň částečné sklidnění by přišlo po týdnu. 31. července by dorazil Harryho dopis, ale Dudley by byl pořád upřednostňován. Pokud by dopisy přišly shodně, tak by se ale moc nezměnilo a Dursleyovi by se nemohli dočkat, až se synáčkem vyrazí do Příčné ulice. Tento den by zanedlouho nastal a nadšená by z něj byla hlavně Petunie. V ulici plné kouzelnických obchodů by tak Petunie nakoupila Dursleymu to nejlepší, co by pro jejich synáčka mohla sehnat. Jak to ale bylo s Harrym? Ten měl totiž zásobu zlata u Gringotových, ale co kdyby se o ní dozvěděli Dursleyovi? Na to samozřejmě myslel Albus Brumbál, který vše zařídil tak, aby Hagrid doručil Harrymu peníze z jeho trezoru spolu s vyzvednutím kamene mudrců a řekl, že se jedná o fond školy pro chudší studenty. Dursleyovým by se toto rozhodnutí nelíbilo, ale kvůli radosti z jejich syna by ho přešli a Harry by si tak v klidu mohl s Hagridem nakoupit své školní pomůcky. I přesto ale musel mít jeho bratranec vše lepší, což i jeho rodiče zařídili a pravděpodobně mu i koupili jeho vlastní koště, které si ale mohl do Bradavic odvést až v dalším ročníku. Zanedlouho po tomto nakupování nastal čas se vydat do Bradavic, ale ve spěšném vlaku si k sobě Harry a Dudley nesedli. Setkali se tak znovu až na loďkách a ve velké síni, kde je čekalo rozřazení do kolejí. Určitě vás zajímá, kam byl Dudley zařazen a my si všechny možnosti projdeme a řekneme si, proč se do dané koleje hodí nebo nehodí. Havraspářští studenti se vyznačovali inteligencí a důvtipem. Už jen z tohoto popisu je nám asi jasné, že ani jednu z těchto dvou vlastností Dudley moc nemá a tak se k němu tato kolej pravděpodobně nejméně hodí. Na Zmiozel je často nahlíženo jako na kolej, ze které vycházejí jen špatní kouzelníci, ale není tomu vždy tak. Tato kolej si váží vychytralosti, odhodlání a hrdosti. Zde už nacházíme s Dudleym větší podobu, ale za vynalézavého Dudley být označen nemůže a odhodlání a hrdost jsou také vlastnosti, kterých moc nemá. Někteří z vás možná budou namítat, že Dudley jako člověk, který šikanoval děti, musí patřit do této koleje, ale za chvíli vám objasním, proč do jiné koleje patří mnohem víc. Jako třetí si uvedeme Mrzimory, jehož studenti byli považováni za přátelské, tvrdě pracující, věrné, skromné a spravedlivé. Asi se shodneme, že Dudley tímto člověkem snad kromě jeho vytrvalosti v boxu moc nebyl, ale více těchto vlastností se u něj projevilo po jedné události. Dudley ho totiž změnil útok Mozkomora na začátku Fénixova řádu. Pokud se o této proměně chcete dozvědět víc, určitě se koukněte na video, které jsme o této události natočili. Dudley si ale po střetu s Mozkomorem uvědomil, co byl a je zač, a začal se tak měnit k lepšímu.
Jeho vlastnosti se tak začaly přetáčet na tu lepší stranu, ale i tak podle mě Dudley do této koleje nepatří. Asi už vám došlo, že bych Dudleyho zařadil do Nebelvíru a možná se ptáte, proč právě tam. Dudley Dursley byl sice rozmazlený a šikanoval a manipuloval s lidmi okolo sebe, ale jak už jsme se mnohokrát přesvědčili, tak klobouk častokrát odhadne, jaká bude osoba v budoucnu. Jako příklad si můžeme uvést Nevilla, do kterého by snad nikdo v jeho prvním ročníku netipnul, že to bude ten, kdo vystoupí na konci bitvy o Bradavice proti Voldemortovi. Mnohem bližším příkladem Dudleymu je ale Cormac McLaggen, který velice pravděpodobně prožíval stejný osud jako Dudley. Vlivná a bohatá rodina a rozmazlený syn, který ale s příchodem do Bradavic zjistí, že se svět netočí jen okolo něj. My se ale vrátíme zpět k Dudleymu, který se dostal ke klobouku jako jeden mezi prvními a po chvíli uslyšel výkřik Po rozřazení ale pro Dudleyho nastalo velice těžké období, při kterém neměl téměř nikoho, s kým by se mohl bavit. K nebelvírským studentům moc nezapadal a zmiozelští, ke kterým by se v této době hodil, ho nechtěli přijmout, protože kromě jeho kolej jim i vadilo, že se narodil mudlům. Dudley by tak pár let v Bradavicích strávil o samotě bez přátel a volný čas by si spíš než učením krátil šikanováním ostatních studentů a pravděpodobně by také začal číst základy o černé magii. To všechno by se ale změnilo ve třetím ročníku. Dudley musel už 3 roky žít ve stínu svého bratránka, který byl nadanější, slavnější a měl lepší známky. Už delší dobu tak pozoroval, co má za lubem a jednoho dne si všiml, že se Harry vydal za Hagridem a pozemky pozoroval i do noci, kdy se Harry vydal do tajné chodby pod vrbou mlátičkou, která vedla neznámo kam. Zvědavý Dudley se tak nepozorován vykradl ven, jen aby zjistil, že pozemky a hlavně lesy, ve kterých se schovával, jsou plné mozkomorů. Jeden z nich se k tomuto malému čaroději vydal a chtěl mu dát svůj polibek. To se ale včas povedlo odvrátit Harrymu, který před chvílí zachránil svého kmotra od stejného osudu. Harry už tak bez problému vyčaroval patrona a Dudley byl spolu s ostatními dostán do hradu. Scéna s mozkomorem, kterou známe z knížek, se tak odehrála o rok a pár měsíců dříve a Dudley si tak uvědomil, jak se choval. Jeho život se od té doby začal zlepšovat a během pár let se z tohoto nepopulárního kluka stal student, který byl mezi ostatními alespoň trošičku známý a jeho školní prospěch také netrpěl tolik jako předtím. V 5. ročníku se tak Dudley zapojil k překvapení Harryho do Brumbálovy armády a ve svém 7. ročníku patřil během bitvy o Bradavice k těm, kteří se rozhodli zůstat na škole a bránit ji. Abychom si to ujasnili, vážně nám k tomu dáváte povolení? Je to přesně tak, Longbottome. Do povětří, bum, bum. Když byla bitva v plném proudu, tak byl Dudley spolu s Fredem na hradě a bojoval z plných sil. V jeden moment si ale všiml smrti jeda, který se chystal seslat kouzlo a tak pohotově odstečil Freda, který se nesoustředil na bitvu. Sám už ale nestihl uhnout kusům zdi, které na něj letěly a zemřel tak jako hrdina při obraně Bradavic místo Freda. Líbilo se vám video? Pokud ano a nechcete přijít o další, tak budu rád za odběr a pokud vaše verze příběhu vypadá jinak, nezapomeňte se o ní podělit v komentářích.